Tady, počkej, stůj. A Volorite, ne. To jsem nečekal, to jsi mohl říct. Já jsem vyletěl mimo. Rovno, Ne, ona zmizela ta. Počkej, já tam mám někde u tebe. Řadící páku. Dobře. Kontroluj si problémy. Co robíš? Já viděl šipku doprava, tak jsem se šla. Je doprava. Tak, čet, dneska si zahrajeme hru Backseat Drivers. Prisahám, že má vodičák. Jo, určitě ho mám. Zdravím tady všechny z chatu a zdravím tady všechny, kteří se tady koukají na YouTube. U vás platí, hlavně dávejte like a odběr, protože bych rád tento rok dosáhl 1000 odběratelů. A taky běžte na můj kanál na Twitchi a na Eddieho kanál, který tady je se mnou. Čau Eddie. A dejte nám tam follow, protože bez toho to nejde. A my se do této hry teďka s Eddiem vrhneme, co ty na to, Eddie? Pane bože, ochráníme. Jo, já se taky říkám, já jsem babička, a nic nevidím. Takže, aby jsem to vysvětlil, je to vlastně taková hra něco jako taky... Máš pedále si tam to nastav. A tu máš aj volant. Jo, ty mě házíš jako ty věci, aha. No, my musíme sestavit, jo, okej, No si poskládaj vlastné auto, vy musíš vědět. Poskládat auto, to normálně děláš, ne? No jasné. Jo, fakt to. Já jedu, aha. Takže je to něco jako, jak se to jmenovalo? Keep Talking and Nobody Explodes? Ta hra, jak si defuzovat bombu. Tak něco takového to je. Jeden navádí a druhý řídí. A je to ta zajímavý udělný. Je to vlastně demíčko, ještě to není full hra, ale chceme si to zkusit zahrát. OK, Eddie, jak to vypadá? Jaká je naše situace? Protože já nevidím na cestu. Takže zober si, že máš takých 10 metrov a potom máš skles dole do tohto. No, vychádzame vonka z parkoviska poschodového, takže budeš dole padať, čiže zarať si jednotku, pomaličky. Tady se nedá zařazovat, tam můžu mít jenom... Ja, takže dávaj forward, alebo drive. Ok, jedu rovně, říkej. Pomaly, pribrzdievaj. A něco vidím, něco. Toč doľava. Doleva, ok. Zahmlené mám okna, takže... Já to musím držet. Tak ale zarať si, nechod na neutrál. Já jedu. Dobrý, je tady někdo zařadil neutrál, co to? Ale doleva, toč doleva. Točím doleva, já nevím, jak moc. Řádně. Veď. Mě už to jede. Ty tu máš. Poď tam dozadu. Preto ja neviem. Tak počkej, takže teďka doleva, jo? Áno, len pomaličky, teraz nechoď priamo doprava, teraz priamo doprava, priamo doľava, teraz doprava, ale ešte nie, rovno choď. No. Ja neviem, jestli mám rovne. Doprava, stoj! Jak sme tam? Prosím ťa, môžeš trošku zapnúť teplý vzduch, lebo máme zarosené okna. Teplý vzduch? Jo, ok. Len ma tu neušku. Počkej, co to je za auto? Stop. No. Nějak hodíš, tady nějaký hasičák. Jo, já můžu okýnko dát dolů, počkej. Můžeš vystrčit hlavu z okna. Čiže zober si, že chceš ísť riťou vlastne doľava. OK, doľava potrebuješ. Doľava, ale dozadu si musíš. Dozadu si zarať. Nemám peníze. To je ještě horší, kámo, že já řídím, který ani nemá řidičák. Stoj. Ale neviem, čo si spravil, ale mal si dotočiť riadne do volantom doľava a trošku cúvnuť, by sme sa viac menej vyrovnali. No, trošku som cúvnul, no. Takže doprava a trošku dáš rovno. Daj rovno, ale nepridávaj. Rovno. Dobre, takže daj doľava volant. OK, mám 45 stupňů doleva. No a pomaly pridaj. Doľava, viac doľava, to si na strede. Stoj. Asi jsme zastavili podle toho, jak jsme něco hitli. Zarad dozadu a cúvni. Poviem ti takto, pomaly, stop. Kam ideš? Vyber mi to z úst. Z úst? Máš to až v puse, kurva, počkej. Ešte daj to na studenou, to asi mám byť. Neviem. Daj to na studenou, vyber mi to z úst. Jak ti to mám vzít z úst? To nejde, jo, už to mám. Dobre, kolega ti trošku zamrzol, musíš počkať. Nedaj to na silno veľmi.
trošku studeno, nemusí to být trošku. Když už to je trošku, už bys neměl zamrznout, Dobre, takže ak máš volant, vidíš tu bielu čiaru, čo máš na volante? No, to je rovně, tak ju daj na 90 stupňov doľava. No. A pomaly pridaj dopredu, zarad si do jednotky, tak to budem hovoriť. A doľava, krúť, stoj! Asi jsme narazili. Zas mám zahalené nevidím ani slova. Co jsme teďka udělali? Vieš čo, ja ťa veľa podľa toho bočného okna, doľava úplne na krúť, doľava na full doľava. Pridaj tomu, dobre, stoj, doprava, no, úplne na full. Ale nevidím doprava už. Tak si otevři si okno. Nemôžem, nemám paku. Tak já ti otevřu tady, ty víš. Počkej, ty máš blinker. Doprava toč, doprava. Jsem full vpravo? Áno, full vpravo. Full, nie rovno. Já to musím držet, ono se to hodně... Stoj. Dobre, mám zahmlené okna, nevidím ani slova, ako keby si nič bylo. Tak OK, teďka tam na teplo a ono se to rostlo. Mně upadla klika. Já už nemám kliku. Ani na té druhé straně. OK, kam teď? Ale blinker, akože si mohol dať tieto tu. Co jsi mi to ukrát? Proč to mám blinker? Jak to upadlo? Když to tam bylo? Neviem. No to je jedno, hodím to na zem. To není treba. A chvíľku máš pod volantom jednu. To je možné, jo, koukám. Mám jí, dobrý. No, kam teď? Rovno. O 100 metrov, potom zastaneš. Já nevím, kde je 100 metrů. Trošku doľava. Dobre, stačí doprava, trošku doprava. Pomaličky, poď, nerozbíjaj veľmi. Stoj. A full do... Upadl mi ten... Já nemám... Upadl pod nohou. Jo, tady, dobré. Volant by upadl, jejdo. Ježiš, aj sa čujem, čo tu je také svetlo, že nevidím. Daj teplo, lebo ja som nevidel, ja som zožnuté svetlo. Jen tak si říct, že mám zmrzli právě, OK. Lebo ja som nevidel, ja som mal toto zapnuté a to vyzeralo ako biele. Dobre, daj full doprava. OK. Že by si to mohol dať. Pomaly, stoj, cuvni. Couvat, Vidíš tu šipku? Vidíš tu šipku? Tak sa skús na ňu nasmerovať. Upadla nám řadící páka. To mi dej. Dej mi to. Dobrý. Dáš ju tam pridala. Je tam sprav poriadok. Kde je řadící páka? Ta biela s takou... Mám řadící páku. Čo robíš? Říkal si dozadu. Trošku choď trošku doľava si daj a dopredu. Trošku doľava a dopredu. Doleva. A trošku dopredu. Dopredu. Dobre. A choď rovno trošku. Rovně, OK. No, to by si mal doprava. Tak. Jak víš? Kam teď? Si dozadu, že? No trošku dozadu si cuvni. To trošku načepil na stranu. Cuvni. Stůj! Stovaj. Počkej, mě upadla stopka, kurva. Já nemám brzdy. Cuvaj. Ty vole, co to je za auto? A trošku doprava, daj. Doprava, OK. Cuvni. Stoj. Víš, co to je? Trošku doľava. Ne, já mám pořád... Poj. A dole. Ako máš volant? Viac, vyrovnaj. Ježiš, to máš dobre citlivé. Trošku doprava, teraz doprava. Počkej. Ale neviem, no. Dobre, stoj, len potrebujeme toto mýto zaplatiť a musíš dať dole si to okno. Doleva a rovne pôjdeš. Stuvni. Asi ne. Alebo točíš. Stuvni, trošku... Stoj! Rampa by nespadla znova dole, no. Tak choď rovno, teraz. Jo, počkej, já to mám právě. Počkej. Dobré. Doleva. Rovno. No, počkej, asi tak.
chod do toho šipkou, ako vidíš. Nevidím šipku, nevidím žádnou šipku, nevidím nic. Dobre, pomaly, toč doprava. Veď si vypni ty stíhače. To jsem nezapl já to nemůžu vypnout. Kde to je? Jo, tady. Co je tohle? Světla. Naštartuj si, zdochlo ti to. Jo, jej. Ale já nedosáhnu, jo, já musím takhle. Ježiš. Jo, aha, ono se to jako changeuje. Tak jo, vůbec nevidím před nás. OK, doprava musíš. Doprava. Ještě. A stop. A teďka rovně. Šlápni na to, dokud ti neřeknu stop. Jedeme? Jo, vypadla ti řadící páka. Jak to tam dáváš? Kliknout. No. Teďka jeď rovně. Teďka stop. Stop. Doprava. Počkej, běž si trošičku dozadu. Doleva. Aha, teďka rovně doprava. Ještě. Dobrý, stůj, rovně. Pořád rovně. Stůj. Trošičku dozadu. Dozadu. Nabourali jsme někoho auto. Tady, počkej, stůj. Rovně, doprava. To nejvíc můžeš. Tak. Dobre? Ještě, tak. Ještě doprava. Teraz doleva? Tak a teďka to, no, teďka... No tak to si mi dobre poradil, to by som ti... Left mouse interact, kurva. Jo, já můžu Včkem píkovat. Jaj. Počkej, dozadu, doleva, dozadu. Tak, no, nádhera, stůj. Teďka dozadu rovně, trošičku dozadu rovně. Tak. Ještě trošičku. Tak. A ještě bych to dal. A co tam je? Svůj hovod! Máme před celou stěnu a musíme doprava. Je hrozně úzký tady. Stůj. Teďka doprava. Ale možná narazíme do stěny. Jo, tak teďka už ne, dobrý. Full doleva, doprava, sorry, doprava. Ještě pořád, drž to, asi narazíme, ale v pohodě. Dozadu doleva. Moc. Mám hubě to, dej mi to. Doleva. Ale trošičku jenom. Tak, stůj. Zase jsme před stěnou, dozadu rovně. Nebo takhle, ano. A teďka full doprava, rovně. Aby jsme se z toho dostali. Tak stůj. Trošičku doleva rovně. Dobrý, poslouchej, teď budeš jezdit. Kamo, já nedám instrukce a ty už jedeš. Dobrý, checkpoint. A tady se asi... No, dobré. Jeď rovně, dopředu. Rovně? Jo, rovně, pořád. A stůj. Teďka potřebujeme doleva rovně. Do té díry, čo tam je? Jo. A tam budu potřebovat zase prachy. Stůj. Nádhera. Ale potřebuji, já se tam dám zase ten... To spadlo, tak. A teďka jdeme házet, to bude zajímavé. To tam hodím. Strašně vysoko měřit. To je tiket, potřebuješ jiný. Aha. Potřebuješ toto. Jo, to potřebuje ten parking ticket. To máš, jo. Aha, OK, tak to je. Já jsem si říkal, že to je nějaký jiný. OK. Jo, otevřelo se to, můžeme. Rovně jeď. A teďka doleva. Full doleva, rovně. To jak jsem zapol. Ne, pomoc. Pojď. Vyprvně to, prosím. Díky. Tak. Doleva, full. Dozadu. No OK, dívej. Pojď. Lebo na takom to já iba vidím, už je zle. Full? Stůj. Ještě trošičku doleva. Ještě. Tak, dobrý, stačí. Jo, a teďka se vyměníme.
OK. Zapamätal si trošku cestu? Jo, zapamätal. No, takže Já si musíš sa orientovat. Prečo? Nechci si to. Tu doľava, toč. Jo, špatný baton. Vní. Stoj a doľava, úplne max. Dobre, rovno chod. Toč. Pridaj tomu. Stoj. Nevadí to tam. Doprava, toč. Ošucháme auto, to nevadí, to nie je naše. Doprava, dobre točíš, ešte toč. Ešte? Toč. Rovno. To otočil. Cúvni a cúvaj tak, že by ti šiel zadok doľava. OK. Stoj. Ale ty ideš doprava. Vypí si tie stierače, neprší ti. Rovno choď. OK, já se vypnu ty ten, tak. Rovno choď. Rovně, jo. No jasne, trošku poškyráme auto a popri kraji. Doľava trošku viac, doľava, lebo trošku má kúsok. Stoj, dobre, akurát, rovno, vyrovnaj. A trošku tak vyrovnaj celú cestu doprava. A to... Pohoda. Dobre, zamrzol som, stoj! Počkej, co? Co ani nedal na maximum, to jsem musel nějak... Naraziť. Jo, protože ono... už chápu. Dobrý, může to přestat. Dobrý. Dobre, cuvni. Aha, no. Jo, startujeme jsme. Poriadece páku máš tu. Jo, díky. Ne. Nechci mapu, díky. Tak. Dozadu. Áno. Ještě? Daj trošku kúsok. Môžeš otočiť rovno doprava. Poškeráme ľavú stranu auta, to nevadí. Dobre, vyrovnaj. Vidíš tu šipku, alebo dačo tu cestu, ako ide dole? Tak teda musíš ísť. Vidím, že něco jde dolů a nevidím šipku. Vyrovnaj, jdeš dole. Prikol tomu. Pripal tomu. Jo, mě asi upadla. Jo, už vím. Tak. Retardér nevadí? Ideš? Čo robíš? Já viděl šipku doprava, tak jsem myslel, že je doprava. Ja ti vravím, že rovno. Dobre, netrafilo ma to momentálne, ale daj to tam, ti neušumí. No tak toto chce niečo. Jo, já nevím, kde mám řadící pálku. Pod nohami, podskoč. Mám. OK. Zarať si dozadu, otoč volantom. No. Ty si... Že přijde, že jsme na něčem. Nádhera. A teďka doprava. Doprava. OK, teďka trošičku dozadu. Jsme moc rovně dozadu. No. A teďka doprava, co nejvíc můžeš. A teďka stůj. My tady máme nějaký kód. 6247. OK. Já nevím, máš tam u sebe nějakou dozadu? Brání hory. Čo dozadu? Dozadu trošičku, dozadu. 6, já na to nedosáhnu. Tak bližšie? Jo, asi jo, no. Trošičku doprava, trošičku. Stůj. Takhle. Tak. Možná... Jo, dobrý, stačí. Takže 6... kolik? 6247. Dobrý, jeď rovně, nevím, jestli to... Má to timer, jeď, co můžeš. A doprava. Rychle, mohlo se za náma zavřet. Veď za nami se může zavřít už. Dobrý, checkpoint. Dybo, babičko, dybo. Jo, tady jsou jezdící auta. Jau. Proč mám hore? Nevím. Jo, protože, jo, já ti musím vzít zpátky. Dozadu. Až ti neřeknu. Dobrý. Stůj. A doleva teďka rovně. Asi ti upadlo. Okay, čo mám dvakrát v ruke? Teďka rovně. Tak, rovně. Teďka doleva. Aha. Stůj. Rovně. Jo, rovně stačí. Tak a teďka doleva. Co nejvíc můžeš, možná trošičku vezmeme stranu.
Dobrý, teď stůj. A teďka rovně, trošičku doprava, aby jsme se vyrovnali. Počkej, reason to found our game, we want to listen to advice as long to finish it, but you never see that morning and then I will be a real death. Jasné, nedal som ani do toho. Počkej, prečo mám dozadu? Trošičku doprava. Ja mám volant! Jak dáš volant? Kam ti zmizel? Bez volantu je to těžký, ty. Kde máš volant? Jo, vidím ho, spawnul se tady, nevím jak. Tady prostě objevil. OK. Stůj. Ne. Rovně musíme, rovně. A čo je před nami? Spíš co je pod náma. My jsme bunklí. My nemůžeme jet, ale už dobrý. Ale hovno. Rovně. Rovně, nijak na to. Dobrý, stůj. Ty vole, no tak to jsme v prdeli. A tak to mení so mnou. Toto ale nechci. To umřeš navigování. To seš minus. No. Aspoň vím, co mě čeká. Pojď rovno. Doleva, otoč 900. Já nemám brzdu. No. Cúvni. Cúvaj. OK, musí sa prehodiť semka. Otoč doľava. Čo najviac doľava. Ale ťukni. Ťuk. Vyrovnávaj volant, stoj, pomaličky vyrovnávaj volant. Mám vyrovnaný. Nie, pomaličky, nie hneď. Alebo tak počkaj, aby si mohol aspoň takto, hej? Vyber mi to zuby. Proč to jíš? Tak. No, pomaličky, ako máš volant, tak choď pomaličky, poťukávaj. Trošku viac otáč doľava viacej. Ťukni. Trošku rovno, vyrovnaj. No. No a pomaličky poď rovno, počkej. Rovně mám jít. Aj, trošku ťukni doľava. Na čo Zaraď si neutrál, alebo drž brzdu. Keď máš problémy, to si zapamätaj. No. Rovno. Rovně, jo. Vyrovnaj si volant. Jo, dobrý, správná strana. Dobre, poď rovno. Trošku doľava, ťukni doľava. Ťukni doľava. Rovno. Poď. Stoj. No. If you are ringing this, now it's not time to read. OK, tak rovno. Rovno! Ne, ona zmizela ta. Počkej, já tam mám někde u tebe. Řadící páku. Dobrý. Kontroluj si problémy rovno. Trošku ťukni doľava. Já bych právě kontroloval problém, ale nečekám, že mi vypadne řadící páka. Pojď, trošku doľava, vravím, nie, teraz trošku doprava, ťukni iba. Tak, stačí, poťukni. Ještě? Na ľavú stranu, pravú, hej, trošku ešte, lebo ľavú stranu možno viacej ako na tej, trošku poťukni. A choď rovno už, by si mal dať. Tripaltovú, stoj. Ty kam ideš? Aha. Jo, dobrý. Chill. Dobre, poď, pripaltovú. Chat, si to užije. Ideš na rampu, vieš o tom? Na rampu? A Volorite, ne, to jsem nečekal, to jsi mohl říct. Já jsem vyletěl mimo. Alebo nečekal, že tam bude Volorite. Daj mě, ukážu ti, tak se to robí. Problém je, že, no tak, dobrý. Vidíš? Koukám. No, nemám pedál. To by mě taky zajímalo, kde je pedál. Pedál, ne, to je brzda. A mám ho. Dobrý, chill. Máme pedál, už to funguje, tak teďka už to bude jednodušší. Doprava. Doprava. A neriadne, kúsok doprava. Doľava. Zarostené okna. Počkaj, nevidím. To bylo auto. Tak ty seš mínus. Má tam poslať.
OK, takže teďka dozadu. Tu nie, trošku dozadu. Jo, ztratili jsme další znovu pedál, počkej. Budeš... Dobře, co s ním? Nechod se za auto. Vycúvaš to? Asi jo, když mě to nerespawnulo. No, dobré. Tak to jsme se vrátili tu. Doprava, ale... No, a teraz musíš cik-cak dozadu teraz a doľava hryťou. Aha. Vydrž mi to zuby. Jo. Čekaj, ne, čekaj, stůj! Stůj! Počkej, to asi ti vrtí pořád hlava. Čekaj, já musím vzít ten hitbox, on to má hrozně dobrý. Máš pedál. Aha, jde. Tak a teďka doprava, jo? Ano. OK. Dobre, rovno, stoj, teraz trošku doľava, cukaj doľava. Doľava, to není doľava. To je doľava. Teraz doprava. Ty vole. Cúvaj, máš pred seba auto. Aha, jej. Ďalej nejde. Víš, já to nevidím úplně. Musíš jako jedy šoférovať, viděl si to sám. Jo, viděl, no. Když 8krát narazil do té stejné zdi. To ani mě nepověš do něj. Teraz full doľava. Já než něco stihnu říct, tak ty už jedeš. To je ten problém. Ještě ti budem hovoriť jako cúvaj. Cúvat, aha, ok. Ale rovno, hej. Alebo ak chceš, môžeš riťou doprava trošku si cúvnuť, ale tak trošku cúvni ešte. Dobre, stoj, a teraz trošku si vyrovnaj a pôjdeš trošku kúsok iba doľava už potom. Doľava. Ale pocukávej. Doľava, rovno choď, vyrovnaj si to. Počkej, co? Keď pustíš volant, ono sa to samo vyrovná. The barrier on the left will restart the mission. Oh. Doľava, ok. Ale rovno. Nehrajú zo full house. Rovno, pocukajvaj, stoj. Nemám brzdu, počkej. Rovni. A už je exit, tak. Jo. Stoj. Fake exit. A doľava. Full house doľava. No neviem, či to dáš predok, ale... Dobre. Doprava, na pravú stranu sa drž, ako je pravá stena. Trošku kúsok doprava. Ježiši, ideš tak nie, hej. Ale cukni iba a rovno. No, teraz doľava. Dobre, budeme doprava trošku. Ja budem mať toto peniažky hádzať. Doprava. Pomaličky, doprava kruť. Rovno. Stoj. Alebo trošku chod doprava rovno. Full house rovno. Doľava, full house doľava rovno. Oh, let's go, mission completed. Damage 174, bums 66. Z 6krát jsme se my jsme se 2krát respawnuli. No. Average speed 2. No, dobrá hra to bylo, hezký demíčko. To mě bavilo, byla zábava. Jsme mohli třeba, až to vydají, zahrát tu potom full hru. Hej, to by mohli. Tak. Dala na hodinu zábava to byla. No dobré, takže dobrou noc. Tak, ale ti, kteří dokoukali do konce, tak děkuji za to, že jste tady byli. Budu rád, když se zastavíte ještě někdy, mám tady na kanále hodně dalších videí, takže se běžte kouknout. Nezapomeňte nás navštívit na Twitchi a uvidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte dát like a odběr. Čau.